Jay vás zdraví u Diabla Reaper of Souls, který jsem si nedávno koupil, vlastně hnedka jak to vyšlo, byl jsem na nějakém tom večerním předprodeji. Chci, nebo protože se pár lidí ptalo, tak udělám z toho let's play, ačkoliv hnedka na začátku toho videa musím říct, protože jestli jako jste na mém kanálu nový, tak já prostě Diablo nějak extra hrát neumím. Například build třeba hnedka někoho trkne, který já se vlastně snažím odledit jakoby sám a úplně občas prostě se mi stane, že chcípnu, hraju to na experta aktuálně. Vidíte i Paragon level, že nemám nějak veliký, protože jsem to prostě úplně nehrál. Tolik je to nebavilo to Diablo, předtím než vydali tenhle ten datáč. Ale teďka to docela jde. Já jsem teďka vstával, takže můj mozek trošičku to si bude mluvit pomaleji. Na to se teda omlouvám. Takže já se tady nějak vybavím, asi udělám menší střih a potom vám teda asi ukážu co a jak. Respektive doprodám nebo dorozpustím tady ten shit a vydáme se teda na cestu. Tak já jsem teda prodal a u kováře rozpustil ty věci nějaký, to je jedno. Každopádně jsem chtěl říct, už jsem to dohrál na Adventure, teda dohrál jsem to na normální mod. Jakoby teda ne na normální obtížnost, dohrál jsem to na hard, vlastně dali jsme to s Vaverákem, toho moc neznáte, to nevadí. A teďka se hraju na toho experta, hraju Adventure mod, což je vlastně, tady vidíte, že jsou takové různé questy, to určitě prostě jste viděli na netu. A ty můžete dělat, vždycky je za to nějaká odměna, tady vidíte pak i celkovou tu odměnu, ještě dostane takovou truhlov, ty tak nějaký shit. Takže prostě místo toho, abyste už jakoby znova chodili ten příběh, anebo takový to, jak bylo vlastně ve trojice, že dojdi někam, najdi truhlu, otevří, dej restart a podobně, jo, já nevím přesně, jak se to jmenovalo. Tak radši děláte tohle, ty adventure módy. Tady jsou taky normální elity a prostě je to úplně normální, ale ty questy a ty lokace se různějí. A potom ještě je tam i rift. To je taky docela zajímavá věc. A to je takový ještě těžší. Koukám, že mi to trošku cuká, jak to mám na super high detaily, i když to tak nevypadá to Diablo. Tak já si nahodím tady toho svýho ksichta. Co mám na čtyřce. Vidíte, že jako úplně super mi nedávají. Pomocníka mám Templára, který má, aktuálně jsem mu dal nějakou zbraň, protože já jsem nenašel žádnou ze soketem, tak on má větší damage než já. No. Ten Crusader se mi velice hodně líbí. Dalo by se říct, že to je takový jakoby baladin, ale není to úplně 100% pravda, ale nějaká podobnost tam je. Je to vlastně ze Zakarumu, jo, bojovník nějaký. Zakarum znáte z dvojky, dohrál Diablo dvojku, tak tam byl vlastně třetí akt, takový ty džungle, tam byly Zakarum. Tak moment, hnedka jsem tu, jsem zpět, tak. Takže vidíte tady, že vlastně je to bounty, to jsem ani neřekl, tady na té mapě je Kill Gom. A enter the larder and kill home, to jsou naše úkoly, takže my tady musíme najít larder, což má nějaká podlokace, a zabít toho goma. Já nevím, jestli to mám frapsovat celý, nebo jenom jeden úkol, nebo všechny úkoly. Já to když tak pak nějak sestřihnu, tady to nafrapsuju celý, tam ty ostatní úkoly jenom nějak sestřihnu, protože si myslím, že o to Diablo na mém kanále, jelikož jsem úplně totální noob, nebude úplně velký zájem, protože moje hlavní hra je aktuálně DayZ, kde musím natočit aktuálně něco okolo stovky dílů vzhledem k odběratelům. Tomu necelou stovku teda, což jsem tak nějak si slíbil. Takže určitě já DayZ se jako mi nechci přestat věnovat, to aby se někdo nelek, ale určitě je dobrý
si občas odpočinout. Hrát si taky něco jiného. My jsme včera hráli DayZ a nechci teda o tom mluvit při Diablu, ale aktuálně je to DayZ úplně super nehratelný, takže uvidíme. Tak, protože mám malý ten Paragon level, tak si ani nemůžu moc dávat, tyhle jsou takový, když máte ty levely, tak jsou tady další atributy si můžete dávat a tady takhle rychle projedu, kdo bude chtít, tak si to dostaví. Měl jsem i koně tady v tom buildu, ale ten se mi zdal takový jakoby do boje neužitečný, když je dobrý, že s ním můžete utíkat, to jo, ale to stejně tak můžete s Iron Skinem. Vidíte, že damage z nich opravdu lítá. Já si potkám takového toho, nevím teďka jak se jmenuje, takový ten týpek s tím, jak nosí ten poklad. Ten treasure pygmy nebo nějak tak. Tak to vůbec nejsem schopný zabít. Teďka už tady na ty obtížnosti posledních pár dní, prostě teďka mu nasekám, tak třeba 3/4 až 90% HPček a on stejně a uteče. Takže to je jako opravdu dost strašný. Vidíte, že docela se mi povedlo to vyladit. Jako když jich je víc, tak to docela dávám. Docela to odsejpá. Tady už mám zase nějakou elitu. Jo, tak pojď no. Já se zase nahodím tu svoji ultimátu, jak já říkám. Wow. No to je dobře, templáre. Máš pozbuzující keci, tak uvidíme, jak to s tebou dopadne. A už se nám na mapě objevila i šipka. No já, když to jako hledáte dlouho, tak ten quest zjistí, že jste totální nubové, jako já například, a podávám pomocnou ruku. A teda doufám, že to video moc neřve, ale uvidíme, můj hlas taky není nic extra na poslouchání, takže když mi nebudete rozumět a budu tam někde mumlat, tak to bude lepší, než kdybyste mi rozuměli možná. Tak jak vidíte, jako HPčka, mám jich sice 353 000, by se mohlo zdát hodně, ale ono někdy to vezme hodně rychlej konec. Ale moc se mi nehejbou, jsem chtěl říct, jak vidíte. Přestože do mě mlátěj. Takže já právě hledám, co bych jako použil na ten poslední skill místo toho Iron Skinu, ještě něco na damage možná, nebo já nevím. Musím říct, že jak mě bavila jednička a dvojka Diablo, kdysi, to už je nedávno teda. Tak trojka mě teda vůbec nebavila, to jsem dohrál jednou. A pak už prostě jsem nějak neměl důvod to hrát znova jako. Ani chuť hlavně teda. Když to tady u toho jakoby to člověka trošičku motivuje, jo, ty módy. Takže říkám, kdo neměl rád trojku, tak třeba by ještě chtěl dát tady tomu šanci, tak určitě doporučuju. A pokud někdo hrál trojku a přemýšlí o tom, jako vyhrál jí dlouho ještě potom, vlastně, co si na to všichni vystřelili, když to tak řeknu. Protože já neznám nikoho, kdo by to zůstal hrát skoro. Tak pokud jste to byli vy, co jste to hráli furt i přesto a nevíte, jestli si ho koupíte na Talis, tak vy si ho určitě kupte. Protože jestli jste to vydrželi, tak... Je to dobrý, padá spousta lepšího shitu. Tím myslím jako věci, že jo, jako... Prostě spousta legendárek, když se podíváte, tak rukavice mám legendary. Prstýnek legendary. No, ale já to měním, protože oni některý ty žlutý a modrý bývají lepší než ty legendary, samozřejmě postupem času. Ale v truhle mám vlastně spoustu zbraní, protože jsem se jako zatím nechal jen tak jako na památku. Já myslím, že to video už bude dost dlouhý, tak já si to ukončím jenom tady u toho a když o to Diablo bude nějaký velký zájem, tak případně budu pokračovat nějakýma takovýhlema ranama a potom třeba na ten Torment 1 nebo ty Tormenty, jestli se mi to podaří, jo, to nevím. Nebo jsem myslel třeba nějaký hardcore charakter.
Je to jedno, případně kdyby si chtěl někdo z vás zahrát a nehraje za Crusadera, tak by to bylo taky dobrý. Že bychom si mohli zahrát, ale upozorňuji, že jsem fakt noob. Nějak extra to neumím, můj damage vidíte tady. Pro ty, co by si chtěli zahrát, tak zhruba vidíte ty staty. Abyste věděli, jestli máte psát nebo ne. Nechci někoho jako tahat dolů, jak se říká. Tady máme elitu, která se vlastně dělá kopie ze sebe. Jakoby. A já jsem chtěl říct rozstrojuje, ale oni se asi rozštverujou. Tu máš štítem do ksichtu. Vidíte, že životu mají docela dost. Rychle bouchne to! Dobře. Co je tohle? Jaký recept pro jewelera? Tak vidíte, to se nám splnilo. Jo, to je tenhle, já jsem blbej. Je to tenhle chlapec, ještě jsem se nedávno s veverákem hládal, jestli se jmenuje Gnome nebo ne. Nebo tak nějak. A je to skutečně Gnome. Takže toho zabijeme možná. Oni už ty potvory bývají fakt tuhý někdy. Ještě mě pobleje. Je to už jakoby o tom, pak když to tak nějak vychytáte ty skilly, že do toho Crusadera koukám, že on prostě vydrží opravdu toho jakoby fakt hodně. Je to tady trošku zamořený. Dokonce jsem měl nějakou čestu, kde byl tady ten blázen a vylez a měl jsem ho zabít asi za minutu nebo ani ne, něco takovýho. Tak na to jako opravdu nemám, no. Ne, ne, tady na té obtížnosti, tyjo. A já vidím svýho templárka, chudáčka, jenom v obrysi, bože, bojuj. Blesk na tebe, hajzle, skrz střešní okno, vole. No, dobře, já teda tady toho zabiju a ukončím to video. Aby to nebylo prostě hodinový, já nechci, jo, úplně fanoušky DayZ s tím otravovat. A pokud jste noví na mém kanále a zaujalo vás to, zaujali vás moje keci. Nebo něco, cokoliv. Tak určitě dejte odběr. Mám tady ještě pěknou rýbu, koukám. Ale to nevadí, protože o mě to není. Já jsem vám ukázal to Diablo. Tak pojď ty. No to vypadá jako, že to je velká runda, ale... Přepnete obtížnost. A úplně tak super easy to není jako. Já jsem mi tady docela dostával na prdel, akorát jsem to tak nějak se mi to povedlo vyladit. Už je to dobrý. Ten damage opravdu od nich jako spadnul hrozivě. Tak vidíte, bounty complete, dostal jsem nějaký zlato, nějaký XP, který teda zrovna není moc. A nějaký věci z něj vypadly z chlapce. No. Takže to je Diablo 3. Jenom abyste tak zhruba to viděli.
A teďka ještě půjdu dělat ty ostatní questy, abych dostal ten pořádný reward. Tak jo, já vám děkuju za sledování, kdybyste teda měli zájem určitě o další Diablo, tak napište. Já se budu nějak snažit to skloubit s DayZ, určitě stejně teďka. To hrát ještě budu to Diablo, chvilku. Takže, jo. Pokud se vám to nelíbilo, tak vám přeju aspoň hodně štěstí v Diablu. A podívejte se na DayZ, třeba vás to zaujme. Pokud se vám to líbilo oboje a líbí se vám i DayZ, nezapomeňte subscribe na channel. Mějte se hezky a čau.